Lavo la maňa. Manitu, koukej mi to říct popravdě. Už si děláš prdel, ne? Do jakých rezervací? Víš, to už je šestý průser tenhle týden, ty mi dáváš teda. Ty nemůžeš říct něco normálního. Rezervace, to se furt opakuje. Šestkrát do týdne. I am the General Castor Seventh Cavalry. Já jsem si to hned myslel. Generál Castor, no jo, známý generál. Přijmi místo, haje, ukladat se uvedl a tak dále. Tak, co pak potřebuješ? No, tak člověče, jsem se o tobě dostal, že ty jsi takovej šamanský. No, skromný, ale hrozně a dobrý. Možná bys za nějaký obud, tak ty to zadarmo. $2 na hodinu. Že umíš, i víš, že slyšíš ty hlasy, co my, jak už jsme takový vykouřený, vychlastaný, neslyšíme. A vidíš tam do těch, jako budoucnost, myslím, tam ty, jo. Co my nevidíme. No, jak kdy, ale. Poslední době Manitu teda dělá pěkný brikule. Přišli za mnou z našeho oddílu, víš, jako indiáni, našeho kmene, a že prej, jaká bude zima? Já říkám, teď v létě, na co vám to bude? No, už tady nemáme do čeho píchnout, bizoni jsou vymydlený, tak jsem vzal ty kosti a říkám, no jo, zima bude tuhá, sekejte dříví. Jenomže po týdnu přišli pacholci, hlavně dlouhej paroch, a říká, hele, už sekáme týden jak pitomci, jaká bude zima? Opravdu, ale. A já říkám, hele, tuhá, sekejte dříví. Ne, pak mi to nedalo. Tak jsem šel radši tady na ten kopec, jak je tam ta meteorologická stanice, jo? Je mé oko vojenské, vidí. Tak tam přijdu a říkám, hele, trošku mi teče do bot, víš, nějak mi to tam hapruje ty kostě. Jaká bude zima? A on říká, nevíme ještě, ale asi tuhá, protože je půlka července a indiáni už 14 dní sekají dříví. Bereš. Takže jakdy. Já vím, že jsme tu chlapi, jak ti to můžu říct. Já nevím, jestli to víš, vaši mi říkají žlutý vlas, jo, říkají mi to proto, že já s těma vašima frivolnicema vždycky říkám, chci tě mít celou, páč vlasy mám jelou. Jasně. Jednu takovou mám zrovna na kornoutu. Jo. A dostal jsem služebku do Black Hills, tak si říkám, že bych si tam odskočil s ní. Taky třeba na běžky, jo, zubíš, nebo ta. Ale teď sebou mám vláčet celou tu sedmou kavalérii, víš co, to je to, furt mi tam někdo bude na čumendu. No jistě. Rozumíš, tak. Kanady jim smrděj a to. Tak bych chtěl vědět, jak to bude, jako. A on ten stopaž bridge můj, kterýho si ten platím a ještě ze mě táh po barech prachy, tak taky mu říká, že se mu něco zdál v noci a abych tam nejezdil a když on je vychlastaný, mu se zdá furt něco. Ještě. To by nejradši nejezdil nikam, by byl v tom baru nejradši. Já když se zhulím, že bych ti přál udělat ty obrázky v noci. Rozumíš, a on ještě text na to dělal, nějaký ten svinucha vyčítal. On prý taky vidí do budoucna. Nebo tak z toho mám někdy takový blbý, jako po zádech mrazení. Otázka je, co zpívají. No, tak... Výhružnýho, jako... Já, možná, hele, jestli velký Big Manitou Chief dovolí, tak já možná bych ti to i dal dohromady, jo? No, jestli si to pamatuješ, tak to já ti půjčím tady sladký dřevo. Možná to ani nesprzním. Hele, nesmíš koukat na ladění, protože to musíš zkousnout, i kdyby to bylo rozladění, protože já nejsem nějakej pianista z Dancy Hallu, ale voják. Jistě. A my vojáci, jak doladí, je blbec. Jistě. Laděj zbobilci. Tam, kde leží Little Big Horn, je indiánská zem. Tam přijíždí generál Castor se svým praporem. Modrý kabát je z stíny dlouhých karabin.
a z indiánských signálů. Pole byl letíný, říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen. Pod sedmou kavalérií a krvíru dne zem. Kmen Siouxů je statečný a dobře svůj kraj zná. Proč Gaston neposlouchá ta slova valovna? Na blízko jdu mi k hornu šedivou péry. Táhne generál Castr sedmou kavalérií. Marně mu stopa šbryč radí zpátky po veldej. Jedinou možnost jistě máš. Život si zachovej. Říkal to Jim Bridger. Já měl jsem v noci sen. Pod sedmou kavalérií a krvíru dne zem. Kmen Siouxů je statečný a dobře svůj kraj zná. Proč Gaston neposlouchá ta slova valově. Tam blízko jde by k hovnu, se snáší smrti stíně. Padají jestli z koní výstřely z karabin. Límce modrých kabátů barví krev červená. Kmen Siouxů je statečný a dobře svůj kraj zná. Říkal to Jim Bridger, já měl té noci sen. Pod sedmou kavalérií a krvíru dne zem. Kmen Siouxů je statečný a dobře svůj kraj zná. Proč Gaston neposlouchá ta slova valovna. Pak všechno stichlo a jen tam duní nad krajem. Oblaku pravku vidí Siouxů vítězný kmen. Cáry vlajky je znatý, po kopcích víte vál. Tam byl střecí vojáků, leží i generál. Říkal to Jim Bridger, já měl té noci sen. Pod sedmou kavalérní a krvíru dne zem. Men Siouxů je statečný, dobře svůj kraj zná. Proč Gaston neposlouchá ta slova valovna. Tak už chápeš, že proč to mám takový mrazený zádech. A prosím tě, je to odrhovačka. Já neříkám, když on to je taky ten Jim Bridger, tak je dobrá, folkáč, já ty folkáče nemusím ani náhodou. Tam jenom ta mezihra, ty vosta, když ten Bridger to je nějaký samožér, to je furt Jim Bridger, Jim Bridger, Jim Bridger, Jim Bridger. No jistě, no tak se na to mrkneme, na ten Little Big Horn. Velký manitů. A pro jistotu. No, když to tady vidím, černý na bílým, hele, skutečně, krví se barví zem, ale ne vaší krví. Naší! Normálně nás tam sjedete. No úplně v pohodě. Slyšel jsi to ráno, to bude celý skaj z týho nohy. A tahle kostička, že si mám vzít jenom pár vojáků, až to bude sranda a to vítězství bude o to větší. Moc si mi pomohl. You are my best friend, great friend. Jeho, kalatavusů. A nějaké frivolní nožky zahřívají tvůj vyklav. Ahoj, kamaráde. Haje, haje. Víš, jo, kamaráde, teď tady na to mrkám. Vždycky jste nám nandali, ovšem tentokrát nandáme u Little Big Hornu my vám. A to tak, že na nás nezapomenete. Jenomže pak tady bohužel vidím i ty rezervace. A to nás teda nemine. No, já myslím, že bude lepší, když u nás u Indochu změním image. Přestanu být kouřící hlava smoking head a budu radši skinhead. Už tohle není ono, když už indiánka, tak samoukins. No a vy jste určitě poznali, že v roli generála Castra byl u nás dneska Honza Vyčítal. Já tě vítám u nás v Telebazaru, ahoj. Tak jak se ti líbilo u Little Big Hornu? No, líbilo, protože se nám nedostal na kožich jako takhle. Jaký jsi byl dítě, taky jsi hltal všechny indiánky. Už samozřejmě. Jo, nějak ti to ovlivnilo do dneška? Určitě. Určitě? Já jsem taková zastydlá puberta, že dodnes mě mají na svědomí všichni ty Zengrejové a Foglarové a takový, kteří do mě pod tlakem hustili tu romantiku, takže
to tam furt je. Dýmá to, jak se jak ta dýmovnice.